co to je video. Takové nepořádnosti ve škole. Takže si užijte video a like a odběr, prosím. Takže děti. Belo, proč padáš? Promiň, to jsem nějaká unavená. Prosím tě, Belo. Se bylo zranilo. Odešlo ze školy. Takže děti. Vypočítá mi někdo z vás, kolik je 1500 plus 1500. Tak třeba ty, Siri. Paní učitelka, já to hned vypočítám, až půjdu na záchod. Tak jo. Já jsem genius. Tak, nám chybí. Kde je ta Siri? Logický, nechali otevřený únikový východ. Aha. Takže chybí 2 řád. Takže řekněte, kolik je 1 plus 1. 3. Cože? 3. Jsi hluchá? Ne, 3. Jsou to 2. Ne, 3. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. Je to 1, je to 3. Děti, sedněte si pořádně. Ani náhodou. Mě tady ta poloha baví. Mě taky. Máš pravdu. Já jdu do blázince. Takže čau lidi. Doufám, že vás toto videjko bavilo. Prosím like, odběr. No a prosím napište něco do komentářů, jestli se vám to líbilo a jestli mám točit dál. Nebo jestli mám natočit další video. Jo? Nadár!